kyně, kdy hrála na dvojici. Tak jdem. A je ono. Pojď, dotáhni to. Bacha na to, Honzo, soustřít se, jo? Dobrý to je. Kucho! Pěkně! Perono! Už to můj nádu. Předíme se, hlavně potřebuji ucho, Honzo, jo? Pěkně ucho! Kumikata, lepšíme. Kontroluj mu tu nohu. Dobře. Ale on si jsou přece na tu nohu. A pozor na ten ucho. Nekoubej. Ucho. Nekoubej. Začíná být to. Ať si ho řídí volím. Chce větší klid. Ne? To je ono. Dobře. Dobře. Kombinuj. Za sebou. Hej, vystartuj. Dobře, Honzo. Dobře. Pěkně. Já vám Praha. Vypadá, že je to